čau lidi, já jsem Pirit a vítám vás u dnešního nového dílu. A jak můžete vidět na popisku videa, tohle je názor na video Hledám kluka v autobuse. Ano, tohle video je furt populární, i když ho autorka smazala z jeho kanálu, smazala všechny videa, protože se to našli nějaký hejtři, začali prostě si dělat z ní prdel. Třeba když jsem se na ní díval ty její kanály, tak třeba když jsem viděl, jak na kraji spraví jabko, nebo tak. A můj názor na tohle, jako jo, je to super, že hledá kluka v autobusu, ale existuje nějaké jináčí stránky, třeba na Facebooku, Word seznamka, Praha seznamka, Brno seznamka, já nevím. Jaký seznamky, kde byste mohli napsat, popřípadě jestli nikdo neví, jak popsat popis pořádný, ne třeba jakože byl tak do červená, měl černou tašku, prostě what the fuck? Ne, já nevím, musím říct popravdě, volal jsem na její číslo. Chtěl jsem se s ním dělat prdel, nezvedla mi to. Takže prostě můj názor je to, že je to sice pěkný, možná ho najde, možná ne, možná ztratí a nálezy, nevím. Když jsem tak zlej, nedělám si prdel, tak jsem i přichystal jako malou parodii, takže můžu se na to bavit. Prosím vás, já potřebuji pomoc, když jsem jel autobusem 3, tak hledám holku, byla taková růžová, vypadala skoro jak, byla růžová, no a koukali jsme se na sebe a prostě asi jsem se do ní zamiloval, byla taková dorůžová. Byla taková malá a prosím pomozte mi, když tak mi pište na číslo 773589 0613. Děkuju, prosím pomozte mi, zamiloval jsem se. No a tímto videem se chtěl s vámi loučit, já ano vím, že krátký hrozně, ale prostě viděl jsem tohle video, když jsem přijel jako jedno místo, hrozný tragický, kde prostě přijdete a jste vyžraní. Ano, myslím babičku. Tady jsem tam byl, podíval jsem se na to video, prostě zkoukl jsem YouTube a viděl jsem tohle video a tak jsem řekl, že bych to mohl natočit, takže zatím čau.